Pojď se na to podívat. Nemáš teď pevně těžku. Můžeš se zkus ještě vydat jenom ten skutanou zřejmě vynavat baterku. Ty přišli na ty granule, kurva. No, tak jestli nepředu, no. To bude hovno. Nebude. A kde kočka? Tam na schody, je kuka. Kdo to je? Tak ať se hned? Ale nevím. Tady teď není jde. Dělej. Tak kde kočka? Je to odporný. A to někomu musí, aby se mě mohl polekat. Ale to bych zkusila třeba na chodbě, baráku. Na Hanku. Na Hanku, ano. Ty jsi na to. Ty vaše stoukla plná, to já. No to jo, ty bych klepl. Já ti říkám, abych tě majitla, já mě na to jako... Tak kouká ten kocou, no neví, co se děje. Tam se musí zítra jim dát žrádlo nějaké, abych tomu šli.